Rozpomeň se, Bože, na skutky svého slitování, rozpomeň se na krev svého Syna a stůj při nás, když budeme slavit památku našeho vykoupení, skrze Krista, našeho Pána. Amen. Čtení z knihy proroka Izajáše. Hle, můj služebník dojde úspěchu, bude povýšen, povznesen k velké vznešenosti. Jak mnozí budou nad ním žasnout, neboť jeho podoba byla nelidsky zohavena. Vzhledem se nepodobá člověku. On přivede v údiv mnohé národy, králové před ním zavřou svá ústa, neboť spatří, co se jim neřeklo, spozorují, co dříve neslyšeli. Kdo by uvěřil, co jsme slyšeli? Komu se ukázala Hospodinova moc? Vyrašil před ním jako výhonek, jako kořen z vyprahlé země. Neměl podoby ani krásy, aby upoutal náš pohled. Neměl vzhled, abychom po něm zatoužili. Opovržený, opuštěný od lidí, muž bolesti, znalý utrpení, jako ten, před nímž si lidé zakrývají tvář, potupený, od nás nevážený. A přece on nesl naše utrpení, obtížil se našimi bolestmi, ale my jsme ho pokládali za zbitého, od Boha strestaného a stýraného. On však byl proboden pro naše hříchy, rozdrcen pro naše viny. Tížili ho tresty pro naši spásu. Jeho rány nás uzdravily. Všichni jsme bloudili jak ovce, každý šel svou vlastní cestou. Hospodin na něho uvalil vinu nás všech. Byl týrán, ale podrobil se a neotevřel svá ústa jako beránek vedený na porážku, jako ovce, která mlčí před střihači. Neotevřel svá ústa. Odstraněn byl soužením a nespravedlivým soudem. Kdo se stará o jeho právo? Vyrván byl ze země živých. Pro zločin svého lidu byl ubyt k smrti. Hrob mu vykázali mezi zločinci. Posmrtný domov mezi bezbožníky, ačkoliv se nedopustil křivdy, ani neměl podvod v ústech. Hospodinu se však zalíbilo zdrtit ho utrpení. Jestliže dá v oběť svůj život, uzří potomstvo, které bude žít dlouho. Hospodinův plán se zdaří skrze něm. Po útrapách se jeho duše nasytí světlem. Svým utrpením můj služebník ospravedlní mnohé, neboť na sebe vezme jejich viny. Proto mu dám zástupy jako dědictví a nesčetné množství obdrží za kořist, protože sám sebe vydal na smrt, že se dal přičíst ke hříšníkům, když nesl hříchy mnohých a prosil za zločince.
Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky. Otče, do tvých rukou odevzdávám svého ducha. Otče, do tvých rukou odevzdávám svého ducha. Tobě se utíkám, Hospodine, ať nejsem zahanben na věky. Vysvoboď mě, jsi spravedlivý. Do tvých rukou svěřuji svého ducha. Hospodine, věrný Bože, ty mě vysvobodíš. Otče, do tvých rukou odevzdávám svého ducha. Všichni nepřátelé mnou opovrhují, sousedům jsem prosmích, na postrach svým známým. Vypadl jsem z paměti, jako bych byl mrtev. Podoben jsem rozbitému hrnci. Otče, do tvých rukou odevzdávám svého ducha. Já však, Hospodine, v tebe doufám. Říkám, ty jsi můj Bůh. Můj osud je ve tvé ruce. Vysvoboď mě z moci mých úhlavních nepřátel. Otče, do tvých rukou odevzdávám svého ducha. Svou jasnou tvář ukaž svému služebníku. Zachraň mě svou slitovností. Vzmužte se a buďte srdnatí, všichni, kdo na Hospodina spoléháte. Otče, do tvých rukou odevzdávám svého ducha. Čtení z listu Židů. Máme vynikajícího velekněze, který prošel až do nejvyššího nebe. Je to Ježíš, Boží syn. Proto se pevně držme svého vyznání. Náš velekněz není takový, že by nebyl schopen mít soucit s námi slabými. Naopak. Vždyť on sám byl vyzkoušen ve všem možném jako my, ale nikdy se nedopustil hříchu. Přistupujme proto s důvěrou k trůnu milosti, abychom dosáhli milosrdenství a nalezli milost, kdykoliv potřebujeme pomoci. V době, kdy jako člověk žil na zemi, přednesl s naléhavým voláním a se slzami vroucí modlitby k tomu, který měl moc ho od smrti vysvobodit, a byl vyslyšen pro svou úctu k Bohu. Ačkoliv to byl Syn Boží, naučil se svým utrpením poslušnosti. Když tak dokonal své dílo, stal se příčinou věčné spásy pro ty, kteří ho poslouchají. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky. Kristus stal se poslušný až k smrti, a to k smrti na kříži. Proto také ho Bůh povýšil a dal mu jméno, které je nade
tvé všecko jméno. Umučení našeho Pána Ježíše Krista podle Jana. Ježíš vyšel se svými učedníky za potok Kedron, kde byla zahrada. Vstoupil do ní on i jeho učedníci. To místo znal i jeho zrádce Jidáš, protože se tam Ježíš často scházel se svými učedníky. Jidáš si tedy vzal vojenskou četu a odvele kněží a farizeů služebníky a šel tam s pochodněmi, s lucernami a se zbraněmi. Ježíš věděl všechno, co na něj má přijít. Vystoupil tedy a zeptal se jich. Koho hledáte? Odpověděli mu, Ježíše Nazareckého. Ježíš odpověděl. Já jsem to. Stál s nimi také zrádce Jidáš. Sotva jim tedy Ježíš řekl, já jsem to, couvli a padli na zem. Znovu se jich zeptal. Koho hledáte? Odpověděli mu, Ježíše Nazareckého. Ježíš jim odpověděl. Už jsem vám přece řekl, že já to jsem. Hledáte-li mne, ty to zde nechte odejít. To proto, aby se splnilo jeho slovo, z těch, které jsi mi dal, nenechal jsem zahynout nikoho. Šimon Petr měl při sobě meč, vytasil ho tedy, udeřil veleknězova služebníka a utěl mu pravé ucho. Ten sluha se jmenoval Malchus. Ježíš však Petrovi řekl, zastrč meč do pochvy, což nemám pít kalich, který mi podal otec. tu se četa s velitelem a židovští služebníci zmocnili Ježíše a svázali ho. Napřed ho vedli k Anášovi. Anáš totiž byl tchán Kajfáše, který byl v tom roce veleknězem. Byl to ten Kajfáš, který dal Židům radu. Je lepší, když jeden člověk umře za lid. Šimon Petr a jiný učedník šli za Ježíšem. Tento učedník se znal s veleknězem, proto vešel s Ježíšem do veleknězova dvora, Petr zůstal u dveří venku. Ten druhý učedník, který se znal s veleknězem, vyšel ven, promluvil s vrátnou a přivedl Petra dovnitř. Vrátná se Petra zeptala. Nepatříš také ty k učedníkům toho člověka? On odpověděl. Nepatřím. Stáli tam sluhové a služebníci velerady, kteří si rozdělali oheň, protože bylo chladno a ohřívali se. Také Petr u nich stál a ohříval se. Velekněz se vyptával Ježíše na jeho učedníky a na jeho učení. Ježíš mu odpověděl. Já jsem mluvil k světu veřejně. Já jsem vždycky učíval v synagóze a v chrámě, kde se shromažďují všichni Židé, a nic jsem nemluvil tajně. Proč se ptáš mne? Zeptej se těch, kdo slyšeli, co jsem k ním mluvil. Ti dobře vědí, co jsem říkal. Sotva to vyslovil, jeden ze služebníků velerady, který stál přitom, dal Ježíšovi políček a řekl. Tak odpovídáš veleknězi? Ježíš mu odpověděl. Jestliže jsem mluvil nesprávně, dokáž, co bylo nesprávné. Jestliže však správně, proč mi běž? Anáš ho pak poslal svázaného k veleknězi Kajfášovi. Šimon Petr stál u ohně a ohříval se. Řekli mu,
Nepatříš ty k jeho učedníkům? On zapíral. Nepatřím. Jeden z veleknězových sluhů, příbuzný toho, kterému Petr udělal ucho, řekl: Co pak jsem tě neviděl v zahradě s ním? Petr to však znovu zapřel. V tom právě kohout zakokrhal. Od Kajfáše vedli Ježíše do vládní budovy. Bylo časně ráno. Sami do vládní budovy nevstoupili, aby se neposkvrnili, ale aby mohli jíst velikonočního beránka. Pilát tedy vyšel k ním ven a zeptal se: Jakou žalobu vznášíte proti tomuto člověku? Odpověděli mu: Kdyby to nebyl zločinec, nebyli bychom ti ho vydali. Pilát jim řekl: Vezměte si ho vy sami a suďte ho podle vašeho zákona. Židé mu odpověděli: My nemáme právo nikoho popravovat. Tak se totiž mělo splnit Ježíšovo slovo, kterým naznačoval, jakou smrtí zemře. Pilát se vrátil do vládní budovy, dal Ježíše předvolat a zeptal se: Ty jsi židovský král? Ježíš odpověděl: Říkáš to sám ze sebe, anebo ti to o mě řekli jiní? Pilát odpověděl: Co pak jsem já Žid? Tvůj národ, to je velekněží, by tě vydali. Čeho ses dopustil? Ježíš na to řekl: Moje království není z tohoto světa. Kdyby moje království bylo z tohoto světa, moji služebníci by přece bojovali, abych nebyl vydán Židům. Ne, moje království není odtud. Pilát se ho zeptal: Ty jsi tedy přece král? Ježíš odpověděl: Ano, já jsem král. Já jsem se proto narodil a proto jsem přišel na svět, abych vydal svědectví pravdy. Každý, kdo je z pravdy, slyší můj hlas. Pilát mu řekl: Co je pravda? Po těch slovech vyšel zase ven k Židům. Řekl jim: Já na něm neshledávám žádnou vinu. Je však u vás zvykem, abych vám k velikonočním svátkům propustil jednoho vězně. Chcete tedy, abych vám propustil židovského krále? Oni znovu začali křičet: Toho ne, ale Barabáše. Ten Barabáš byl zločinec. Potom Pilát vzal Ježíše a dal ho zbičovat. Vojáci upletli strní korunu, vsadili mu ji na hlavu, oblékli ho do rudého pláště, předstupovali před něj a provolávali: Buď zdrav, židovský králi. A byli ho. Pilát vyšel znovu ven a řekl Židům: Hle, dám vám ho vyvést, abyste uznali, že na něm neshledávám žádnou vinu. Ježíš vyšel s trnovou korunou a v rudém plášti. Pilát jim řekl: Hle, člověk. Když ho však uviděli velekněží a služebníci, začali křičet: Ukřižuj, ukřižuj ho. Pilát na to řekl: Vezměte si ho vy sami a ukřižujte, neboť já na něm neshledávám žádnou vinu. Židé mu odpověděli: My máme zákon a podle toho zákona musí zemřít, protože dělal ze sebe syna Božího. Když Pilát uslyšel to slovo, ulekl se ještě více. Vešel proto zase do vládní budovy a zeptal se Ježíše: Odkud jsi? Ježíš mu však nedal žádnou odpověď. Pilát mu řekl: Se mnou nechceš mluvit? Nevíš, že mám moc tě propustit a že mám moc dát tě ukřižovat? Ježíš odpověděl:
Neměl bys nade mnou vůbec žádnou moc, kdyby ti nebyla dána zhora. Proto má větší vinu ten, kdo mě vydal tobě. Pilát se proto snažil ho propustit, ale Židé křičeli: Když ho propustíš, nejsi přítel císařů. Každý, kdo se dělá králem, staví se proti císaři. Jak Pilát uslyšel ta slova, nařídil vyvést Ježíše ven a zasedl k soudu na místě zvaném Kamenná dlažba, hebrejsky Gabat. Byl den příprav na Velikonoce, kolem poledne. Pilát řekl Židům: Hle, váš král. Ale oni se pustili do křiku: Pryč s ním, ukřižuj ho. Pilát jim namítl: Vašeho krále mám ukřižovat. Velekněží odpověděli: Nemáme krále, ale jen císaře. Tu jim ho vydal, aby byl ukřižován. Vzali tedy Ježíše. On sám nesl kříž a šel na místo zvané Lebka, hebrejsky Golgota. Tam ho ukřižovali a s ním ještě dva jiné, každého po jedné straně a Ježíše uprostřed. Pilát dal také zhotovit a připevnit na kříž nápis v tomto znění: Ježíš Nazaretský, židovský král. Tento nápis četlo mnoho Židů, protože místo, kde byl Ježíš ukřižován, bylo blízko města. Byl napsán hebrejsky, latinsky a řecky. Proto židovští velekněží říkali Pilátovi: Nepiš židovský král, ale on tvrdil: Jsem židovský král. Pilát odpověděl: Co jsem napsal, napsal jsem. Když vojáci Ježíše ukřižovali, vzali jeho svrchní šaty a rozdělili je na 4 části, každému vojákovi jednu. Vzali i suknici. Suknice byla nesešívaná, v jednom kuse setkaná od zhora až dolů. Řekli si tedy: Netrhejme ji, ale losujme o ní, komu připadne. Tak se měl splnit výrok písma: rozdělili si mé šaty a po můj oděv losovali. Právě takto vojáci udělali. U Ježíšova kříže stála jeho matka, příbuzná jeho matky Marie Kleofášova a Marie Magdalská. Když Ježíš uviděl svou matku a jak při ní stojí ten učedník, kterého měl rád, řekl matce: Ženo, to je tvůj syn. Potom řekl učedníkovi: To je tvá matka. A od té chvíle si ji ten učedník vzal k sobě. Potom, když Ježíš věděl, že už je všechno dokonáno, řekl ještě: Žij s ním. Tak se mělo splnit písmo. Stála tam nádoba plná octa. Nasadili tedy na hyzop houbu naplněnou octem a podali mu ji k ústům. Když Ježíš přijal ocet, řekl: Dokonáno jest. Pak sklonil hlavu a skonal. Protože byl den příprav, takže mrtvá těla nesměla zůstat na kříži přes sobotu. Tu sobotu totiž byl velký svátek
požádali Židé Piláta, aby byly ukřižovaným přeraženy nohy a aby byly sňati. Přišli tedy vojáci a přerazili kosti prvnímu i druhému, kteří s ním byli ukřižováni. Když však přišli k Ježíšovi, viděli, že už je mrtvý. Proto mu kosti nepřerazili, ale jeden z vojáků mu kopím probodl bok a hned vyšla krev a voda. Ten, který to viděl, vydává o tom svědectví a jeho svědectví je pravdivé. On ví, že mluví pravdu, abyste i vy věřili. To se stalo, aby se splnil výrok písma, ani kost mu nebude zlomena. A na jiném místě v písmě se říká, budou hledět na toho, kterého probodli. Josef z Arimatie, který byl Ježíšovým učedníkem, ale ze strachu před Židy tajným, požádal potom Piláta, aby směl sejmout Ježíšovo mrtvé tělo, a Pilát mu to dovolil. Přišel tedy a sňal jeho tělo. Dostavil se tam i Nikodém, ten, který k němu přišel jednou v noci a měl sebou směs mirhy a aloe, asi 100 liber. Vzali tedy Ježíšovo tělo a zavinuli ho s těmi vonnými věcmi do pruhu plátna, jak mají Židé ve zvyku pohřbívat. Na tom místě, kde byl ukřižován, byla zahrada a v té zahradě nová hrobka, kde nebyl ještě nikdo pochován. Tam tedy položili Ježíše, protože u Židů byl den příprav a hrobka byla blízko. Milí bratři, milí přátelé, přečetli jsme Pašie velkopáteční a těžko k tomu něco dodávat. Setkáváme se s tajemstvím utrpení, s tajemstvím kříže, ale také s tajemstvím veliké lásky. Vidíme, že dnes se jakoby setkává právě to utrpení a láska. Ježíš, Pán Ježíš, jak jsme slyšeli, dokonale plní vůli Otcovu. Mým pokrmem je plnit vůli mého Otce. To je neustále takové téma, které se opakuje v jeho životě, které neustále připomíná, a vůle Otcova je, aby zachránil lidi, aby je vytrhl z moci zlého ducha, který kdysi se v ráji zvítězil, aby splatil ten ohromný dluh lidstva, obrovský dluh velehodu, zla a hříchu. To všechno Ježíš jako pravý Bůh a pravý člověk právě v tomto podivuhodném spojení jako bohočlověk bere na sebe. Svatý Pavel v listě Kolosanům říká, v něm byl ten dlužný úpis přibyt na kříž. Ten obrovský dluh lidstva Ježíš bere na sebe, v něm je všechno zlo, všechno utrpení, i to největší zlo smrt, přibyto na kříž. Je to největší projev Boží lásky k člověku, k lidstvu. Pokud to přijmeme ve víře, nemůžeme nikdy pochybovat o tom, že Bohu na nás záleží. A to je dobře si připomenout, myslím si také zvláště v této době, kdy cítíme, že se něco mění, že jsme v situaci nějaké nejasné a že to často v mnoha lidech budí obavy a strach, jakoby určitá doba strachu. Není potřeba se obávat, jestliže
přijmeme toto poselství, že tak Bůh miloval svět, jak to vidíme na Kalvárii a na Kristově kříži. A tak ještě snad na závěr přijměme tu výzvu, kterou Ježíš říká i nám, jeho učeníkům. Kdo chce přijít za mnou, zapři sám sebe, vezmi svůj kříž a následuj mě. Toto zapření není nějaké zbytečné, není to nějaké sebeflagelantství, ale je to projev lásky, protože víme, že pravá láska vždycky také vyžaduje nějakou oběť, nasazení a kříž. A v tomto kéž samozřejmě ve své ubohé maličkosti, ale přece jenom se snažíme následovat našeho Pána Ježíše Krista. Modleme se za svatou církev Boží, kéž jí Bůh a náš Pán naplní pokojem, kéž jí dovede k jednotě a po celém světě chrání, abychom všichni v míru a bezpečí mohli oslavovat Boha. Všemohoucí věčný Bože, ty z Kristus zjevil svou slávu celému světu. Chraň toto své dílo, ať pokračuje v tvé církvi. Upevní ve víře, aby ti po celém světě vydávala svědectví. Skrze Krista našeho Pána. Amen. Modleme se za našeho papeže Františka. Bůh a náš Pán si ho vyvolil za prvního mezi biskupy. Kéž ho chrání a kéž ho zachová své církvi, aby dobře vedl svatý lid Boží. Všemohoucí věčný Bože, všechno záleží na tvé vůli, proto tě prosíme, zachovej našeho papeže Františka ve své lásce, ať posiluje tvůj lid ve víře a vede ho po tvých cestách, skrze Krista našeho Pána. Amen. Modleme se také za našeho biskupa Jana, za všechny biskupy, kněze a jáhny a za všechny věřící. Všemohoucí věčný Bože, tvůj duch posvěcuje každého věřícího a řídí celou církev. Prosíme tě, zachovej všem svého svatého ducha, abychom ti každý na svém místě věrně sloužili, skrze Krista našeho Pána. Amen. Modleme se také za všechny, kdo se připravují na křest. Kéž Bůh a náš Pán otevře jejich srdce tvému slovu a kéž se nad nimi smiluje, aby se z vody a z Ducha Svatého znovu narodili, dosáhli odpuštění všech hříchů a byli s námi spojeni v Ježíši Kristu, našem Pánu. Všemohoucí věčný Bože, ty svou církev stále obnovuješ, ty nepřestáváš přijímat lidi za své syny. Prosíme tě za všechny, kdo se připravují na křest, aby jim
aby jim víru, dej jim víru, aby tě poznali, dej jim ve křtu nový život a připoj je ke svému vyvolenému lidu skrze Krista našeho Pána. Amen. Modleme se také za všechny bratry a sestry věřící v Krista, kéž Bůh a náš Pán sjednotí všechny, kdo žijí podle poznané pravdy, a kéž dovede svou církev a k dokonalé jednotě. Všemohoucí věčný Bože, jsme rozptýleni, ale ty nás chceš shromáždit. Jsme rozděleni, ale ty nás chceš sjednotit. Dej, ať si uvědomíme, že všichni jsme byli pokřtěni jedním křtem, že všichni patříme jednomu Kristu. Doveď nás k plnosti jedné víry a k dokonalosti jedné lásky skrze Krista našeho Pána. Amen. Modleme se také za Židy, vždyť oni jsou první, kteří poznali jméno Hospodina, našeho Boha, kéž ho stále více milují a kéž věrně zachovají smlouvu, kterou s nimi uzavřel. Všemohoucí věčný Bože, ty slíbil spásu především Abrahamovi a jeho potomkům. Vyslyš prosby své církve a dej, ať na tvém vyvoleném národě se tvá zaslíbení naplní skrze Krista našeho Pána. Amen. Modleme se také za ty, kdo věří v Boha, ale nepoznali jeho Syna, Ježíše Krista. Kéž je Duch Boží jejich světlem, aby šli cestou, která vede ke spáse. Všemohoucí věčný Bože, dej, ať ti, kteří tvého Syna neznají, žijí před tebou podle svého svědomí a poznávají pravdu. A nám dej, ať žijeme v Kristu tak opravdově, abychom světu vydávali věrohodné svědectví o tvé lásce skrze Krista našeho Pána. Amen. Modleme se také za ty, kdo v Boha nevěří, kéž žijí poctivě podle svého poznání, aby k Bohu nakonec došli. Všemohoucí věčný Bože, stvořiteli všech lidí, ty jsi jediné dobro a jenom v tobě je pravý pokoj. Smiluj se nade všemi, kteří o tobě nevědí, a dej, ať konají dobro a přes všechny překážky dosáhnou pokoji. A těm, kdo v tebe věří, dej, ať jejich život uprostřed nevěřících je znamením tvé lásky, aby každý, kdo se s nimi setká, setkal se s tebou, pravým Bohem a Otcem všech lidí, skrze Krista našeho Pána. Amen. Modleme se také za všechny politiky a státníky, kéž Bůh a náš Pán řídí jejich úmysly a rozhodnutí, aby usilovali o skutečný mír a svobodu všech lidí. Všemohoucí věčný Bože, lidská srdce i osudy národů jsou ve tvých rukou. Veď všechny, kdo jsou odpovědní za společnost a stát, aby všude ve světě hájili svobodu svědomí a všechna lidská práva, aby prosazovali spravedlnost a mír a usilovali o rozvoj národů
skrze Krista našeho Pána. Modleme se k našemu všemohoucímu Otci za všechny lidi, kéž Bůh nedopustí, aby bloudili, kéž zažene hlad a odvrátí pohromy, otevře žaláře a rozváže pouta, kéž vede bezpečně k cíli ty, kdo jsou na cestách, a ty, kdo jsou v cizině, přivede domů, kéž dá nemocným zdraví a umírajícím věčnou spásu. Všemohoucí věčný Bože, útěcho zarmoucených a sílo trpící, slyš prosby těch, kdo k tobě volají v úzkosti a soužení, a dej, ať všichni poznají, že jsi jim blízko, skrze Krista našeho Pána. Amen. Modleme se k Bohu, který léčí i nejhlubší lidské nemoci, za lidi stižené nynější pandémií. Kéž uzdraví nemocné, milosrdně k sobě přijme zemřelé, kéž odmění a povzbudí obětavé, utěší smutné i bezradné a vede lidskou vynalézavost tak, aby uměla řešit to, co nás tíží. Všemohoucí věčný Bože, ty s lidem podle svědectví písma navracel zdraví, vyslyš naše prosby, očisti nás jako kdysi Námana a svou milostí proměň tuto krizi v čas příhodný pro obrácení, skrze Krista našeho Pána. Amen. Kříž, na kterém visel Spasitel světa. Klaníme se ti, Pane Ježíši Kriste, a děkujeme ti.
Podle Spasitelova příkazu a podle jeho božského učení odvažujeme se modlit. Otče náš, jeď si na nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Vysvoboď nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Neboť Tvé je království, i moc, i sláva na věky.
Ale beránek Boží, ten, který na sebe vzal hříchy světa. Blahoslavení, kdo jsou pozváni k večeři beránkově. Pane, nezasloužím si, abys ke mně přišel, ale řekni jen slovo a má duše bude uzdravena. Modleme se. Milosrdný Bože, děkujeme ti, že s Kristovou smrtí a vzkříšením všechno obnovil. Upevní v nás dílo vykoupení, abychom posilnění svátosti, kterou jsme přijali, žili v trvalém spojení s tebou. Skrze Krista, našeho Pána. Amen. Shlédni, Bože, na lid, který v naději ve vzkříšení oslavil památku smrti tvého syna. Dej svému lidu požehnání, odpusť mu hříchy a potěž ho. Posilni ho ve víře a veď ho bezpečně ke spáse. Skrze Krista, našeho Pána. Amen.